Slycháme často, že teplo je drahé. Je to argument, který používají naši, naši partneři, naši zákazníci velmi dlouho, i v dobách, kdy teplo bylo v úvazovkách levné v porovnání se stávající situací, v případě cenami, které jsou dnes. Cena tepla je tvořena celou řadou vstupů. Vstupují do toho paliva, je to třeba zemní plyn, černé uhlí, hnědé uhlí, po případě další vstupy, třeba biomasa vstupují do toho tzv. povolenky CO2, což je jakási daň, kterou musíme odvádět za to, že emitujeme CO2. Je to jakási daň, kterou platíme v rámci, v rámci ob, balíku obchodování s emisemi CO2 v rámci Evropské unie. Vstupují do toho další variabilní náklady typu elektřina a tak dále. A samozřejmě všechny náklady, které souvisejí s údržbou, opravami, po případě investicemi do tepelného zařízení, které provozujeme. Například v Praze tepelné zařízení, které Veolia Provozuje prostřednictvím pražské teplárenské, zahrnuje soustavu několika set kilometrů tepelných rozvodů. Tato soustava samozřejmě vyžaduje každý rok náklady na údržbu a opravy. Toto jsou všechno vstupy, které vstupují do ceny tepla, které se nějakým způsobem kalkulují v souladu s tím, co nám říká regulace v rámci České republiky, to znamená předpisy Energetického regulačního úřadu. Cena tepla se může zdát vysoká, když se podíváme na jednotkovou cenu v korunách za gigajal. Nicméně, pokud se na to podíváme z pohledu nákladů, které platí běžná domácnost, zjistíme, že běžná domácnost dnes platí něco mezi 15 a 20 tisíci korunami ročně. To znamená, bavíme se o částce mezi tisícem 15 korunami měsíčně, které domácnost platí za teplo. Toto je realita dnešního dne a je třeba říci, že tato částka se nemění v čase. Tato částka 15 000 až 20 000 korun platí dnes, ale platila i před pěti roky, platila i před deseti roky. To, k čemu došlo a to, proč se nám drží tyto náklady na vytápění, držet na této úrovni, je to, že i naši spotřebitelé šetří. To znamená spotřeba tepla v rámci bytu, v rámci nějaké instituce v průběhu času klesá. Cena tepla, jednotková cena tepla se dnes může zdát vysoká, ale když se na to podíváme z pohledu nákladů, které třeba platí běžná domácnost v bytě, tak vidíme, že ty náklady se pohybují něco mezi 15 a 20 tisíci korunami za rok znamená, bavíme se o částce 1500, maximálně 2000 korun měsíčně, což v porovnání třeba s dalšími náklady typu Netflix, internet, mobilní telefony, není zas tak závratná částka. Samozřejmě každé zdražení je nepříjemné, nicméně naše zkušenost je taková, že i když jsme v minulosti třeba zdražovali, tato částka, kterou domácnosti platí měsíčně za vytápění, se moc nemění a v posledních letech se zásadním způsobem nezměnila.